Čus, vás vítám u dnešního streamu a dneska, jak jste si mohli všimnout, tak je to raft. Ano, je to raft, dámy a pánové. Je to raft. Takže můžeme si udělat hit. Dáme si Marek. A chtěl bych sem vám říct, že nějak za, nevím, 2 hodiny, za hoďku, by jsem natočil video. Takže buďte tam, bude pokec, bude podpora youtuberů. Prosím, aby tam došlo hodně lidí, já to ještě nasdílím, až budu točit. A dneska by jsem chtěl natáčet nějak těch 10 minutek. A zkusíme nějak, zkusíme jenom plochu. Ještě jednou říkám, že nějak za, zhruba za 2 hodiny budu natáčet. A chci, aby tam přišlo co nejvíc lidí. Co vám říct? Ten se nám nedaří. A protože je to sice nová hra, tak dáme tady lidi, dáme 3 lajky. 3 lajky. Pardon, lidi. Tady, pardon, lidi, že tady je reklama. Já za to omlouvám. Tady určitě budou reklamy. Tady budou. Tady je. Jsem to tady vykrátil. A jo. Budeme zasadovat. Pardon, lidi. Počkejte, to, ne, to nechci zmiznout. Dohodíme tam, a skoro jsme tam dohodili lidi. Já jsem ještě něco ukraftil a už jsem šel na to. Ty, mám, ty mi tady budeš jako, jo? Ty mi tady budeš, jo? Ty mi tady budeš jako to? Ty mi tady budeš? Pardon lidi, já jsem se omlem. Takže troubu. To bych chtěl takhle tipko. Lidi, já jsem bohač. Nikdo by ani tak neřekl, ale já jsem tak vypadá. Yeah.
jsem si řekl, že umře ne. Jo, tak vypadalo. Prostě ještě nemůžeme ukraftit. Hekot. Uf. To byl hezký postřeh. A ještě jednou říkám, aby kdybyste to nikdo neslyšeli, tak bude live stream. Jak, já nevím, jak to udělám nějak hodinu. Máme, tak to už si mu. Máme se. Co to je vůbec? Nevím. Ne, on nám to ukusne, Už. Už lidi. Jsem se bál taky. Jsem se bál, to nedáme. Jdeme to nakonec, dále. Pardon, lidi, mi je to zase. Nevím, ale nám to může být čumak. Ještě jenom 3 lajky pro další díl. Promiňte, že to už opakuju. A omlouvám se, že to má úplně jinou grafiku, protože jak se to všimnu, je to na mobilu. Lidi, už 8 hodin a my, ne, 8 minut a skoro 9 a my to nic neděláme. Lidi, já si myslím, že pro dnešní video by to mohlo stačit. Já se s váma loučím. Můžete dát určitě like pro další díl. Koment. Odběr, aby se měl 50 lidí. A já... Počkejte, vyzkoušeme to. Musíme to tam zapálit. Wow. Wow, lidi. Wow. Já se s váma loučím a ještě jednu čiličko a bude to čus.
Počkej jednu, lidi, já se přinešně nebudu. Kde to mohu? Pardon. Přinešně by to bych mohlo stačit. Ten like, comment. Od 2 do 50. A já se s má loučím a poslední chytneme to. A chtěl bych sem vám říct, že za 2 hodky by byl stream. A tam taky bude rád, takže můžete se na to těšit. Džumli! Nebo 2.